My máme sádencovou výzvu s Markem, že pleteme šálu. Já pro Marka Ebena, Marek pleť. Marek pro Terezu Kostkovou. Já se zapíšu tady jenom. Já musím říct, že moje šála už má přes metr. Takováhle krásná šála. A ještě doufám, že bude pokračovat. No, bude. A Marek se jako snaží se, no. Jak se snaží? Marek jede už. Čačáras, dva a tři. Základní figury Čači jsou například... Tři čačáras. New York. New York? A teď, jak jsme říkali, že to ronde, tu nohou, vlastně jen tady to, tak, ja, pa, pa. Nohy si odpočinou, hlava si odpočine od tančení. Marek si chvíli připomene, že taky jsou věci, které mu nejdou tak perfektně jako tanec. Udělali to, že ty ruce prostě budou... Nesmí se u toho takhle. Nesmí se u toho už rovnou, když říkáš moje ruce, že budou... Mariny ruce, řešíme to vždycky takový malý oříšek. Jak se to taky ten začátek jako by intim, ty hlavy u sebe. Takže zkus normálně ty ruce jako já myslím, že trošku ladný, ale trošičku aby to bylo jako civilnější v něčem, nebyly prostě tvoje. A raz, dva. Tři a čeče. Tady se na mě šála. Jo, tady dobře, no, dotkla. Jo, takhle to je tohle nejtrapnější pohyb, že? A tady to je dobrý takhle? My nejsme ty páru, který by se vlnil, kroutil a tady, tak místo toho si prostě děláme jiné věci, které prostě nás baví a doufáme, že i ty diváky baví. Skoro všechny ty tance jsme fakt tancovali celou dobu, takže si myslím, že jakoby... Že se snažíme i dělat legrácky, i tancovat, já tomu říkám, aby se porota nažrala a divák zůstal celý.